V městě hnusně odpornej smrad, kde žil, se každý rok konala nezapomenutelná událost na počest svátku Mikuláše. Lidé se shromažďují na náměstí, kde se koná tradiční oslava. Letos se však rozhodl Baha Khan, známý betatester zvláštní pro Apple, přinést do této události moderní technologický nádech. Baha Khan připravil interaktivní mikulášskou aplikaci, která umožňovala lidem posílat digitální přání přímo na náměstí. Mikulášská nadílka byla propojena s touto aplikací, a tak se každý mohl stát součástí oslavy. Lidé, kteří nemohli být fyzicky přítomní, se mohli zapojit virtuálně a sledovat dění na náměstí přes online přenos. Samotný Mikuláš dorazil na náměstí v moderním kabátě, který měl vestavěnou LED technologii. Svou přítomností a vtipy rozveselil všechny účastníky. Při rozdávání dárků používal speciální gadgety, které se odrážely od jeho vášně pro technologii. Celá událost se stala nejen tradičním setkáním, ale i spojením tradice s moderním prvkem, který přinesl Baha Khanovo inovativní přístup. Lidé odešli s novým dojmem ze svátku Mikuláše, který se stal ještě více zábavný a interaktivní díky kombinaci tradice a moderní technologie. Doufám, že se vám audio příběh, upozornění celý je to vymyšlený. Tak já se tebou budu. Zase příště, dej odběralike.